Ahoj, a máme tady pokračování s malým mopedem. Psali jste mě někteří, že jak to určitě natočím. Tak vám to určitě točím a jak můžeš vidět, tak minule jsme vlastně dopadli tak, že jsme to nenastartovali. Podlohy museli dokonce i na streamu, jsme s tím bojovali. No, došli jsme k závěru tomu, že byl problém ve válci, ten už neměl kompresi, to byl prostě bez komprese, to vysvětlil bylo Robinovi. Válec neměl kompresu a takže to je jedna věc. A pak jsme zjistili ještě nemilou věc, že karburátor, co jsme tam měli, úplně novej, tak nekarburátoroval. To jsme zjistili tak, že jsme to nebyli schopni nastartovat ani v jiném motorce. A teďka nám tady majitel poslal balíček, ve kterém je, že prej údajně má doma válec po Vibrusu. Tak se podíváme, co tam je. Já to otevřu, ono je to teda umyslně ze spoda, protože já z vrchu mám svou adresu, kterou jsem nechci úplně dávat. Tak. To jsou zvědavé, jestli to je, jinak teda ten balíček je takový hodně pomačkaný, tak to je takový ten případ, jak se to tam asi točilo na tým páse půl dňa. Ložiska, no, to je do čezoty. Já to nedám to jednou rukou. No. Já mi zašpiní držet. No, to už je uschlý. Jo? Tak se na to vrknem. Ty vole. Ježišmarja, teď nevím, co si mám myslet. Máš to už jste taky tam šop, no, asi. Ježišmarja. Ale on už chvilku tam byl, ten jako jo, to po Vibrusu je, ale tak před 10 letama mám, možná před 20. Já to zaperu zblízka, otoč to z druhé strany ještě. No tak vidíš, že to ale mohli jsme teda spíš, že to je staré lázně. No nic, tak my to teda druhý Vibrus vidím. To hodíme asi do toho. A my to rovnou to hodíme do toho. Akorát nevím teda, já jsem čekal, že to bude po Vibrusu, že tomu bude nový čep. A hlavně ty pojistky, já nevím, jestli budu mít teďka, je. No. Dobrý, tak my to teda hodíme do ultrazvuku. Pojď rovnou se mnou, hned to tam podložíme, nebo co tam máš? Nic. A hlavně to je studený. To je studený? A ty jsi tam teďka dal tu vodu. To nám nevadí. To tam nehlouhovat, no. To se tam bude louhovat, dívej na to, jak je to tam krásně toto, když jsem toho dal toho čistíče. Tak přiměřeně. Jestli mi to zažije do ruky, nebo ne, víš? Tak vidíš, neubilo toho moc, ne? No, hned jak se to umí v ultrazvuku, tak budeme řešit problém číslo 2 a to je hlava motoru. Protože ta původní hlava, to už jsem ti ukazoval v předchozím videu. Jestli tě zajímá předchozí video, tak samozřejmě na konci videa uvidíš odkaz na to. Tak hlava. S tou se stávají nějaké strašné věci. To někdo po domácku snižoval, nebo nevím, co tady s tím dělal. Takže to je nepoužitelný. Mám tady ještě nějaký proužek divnej na tím. To někdo asi snížil moc, tak pak se to snažil zachránit, že to podkládal. No, našel jsem doma tady takovou hlavu. Jelikož je to strašně problém to teďka sehnat, tak je tady taková dořezaná, ale na zkoušku tam dáme tady toto. Takže ta je aspoň rovná. A pak to nějak uděláme, no. Takže to taky dáme do toho? Já prostě nemám jinou hlavu a to už umýty několikrát. Aha. To bylo tak špinavý předtím, že... Tak jinou svíčku, dobře. Jo, tak svíčku tam dáme jinou. Ale to je, kdyby někdo chtěl, dívej, to je patinovaná svíčka a ještě na ní nějaký i ruský nápis, dívej se na to. To tam viděl. Tu ještě prodáme tu svíčku, ty někde. Podívej, co jsem ještě našel. Ty jo, ty jsi našel ještě tady karburátoru. Tady máš lanko. Z nás se normálně stanou za chvilku. Tady máš... Jo, ten na mě stadiona, výborně. Ty jo, soudkovitý dokonce. No, tak to má být čerý, ale tak jako... Pak jsem nevěděl tady z těch dvou, když tak hodíme to vaše taky do ultrazvuku. Jo, to tam hodíme do ultrazvuku, ať je to čistý. Tady je totiž... Jo, to se tam ještě může šlopnout. A ty karpce ještě, no. Dívej se, máme tady 1, 2. A tady to kolečko je po smrti. To už vidím z dálky. No, podívej se na zuby. Myslím si, že nejsou špičatý. No to, ale už jsou ohlí ve směru, víš? Tak je tady ještě ucpávky. Z nás se stávají sběratele karburátoru. Tady jsou nefunkční kousky. Kdyby někdo chtěl popohnat a zadonejtovat pedále, kdyby někdo měl na stadionu, tak bych možná i do toho zjezdil. Pedále a blatníky nemám. Pedály mám ještě, teď ti donesu. A jistě se šlapkama, no? Já mám taky, ale jsou tam ty šlapky navařený, jak jsou křivy. To je to. No, tak to já mám asi v lepším stavu. No. A konec výfuku ještě se zapomněl říct. Výfuk, no, to taky není. Ale to jsme odbočili od tohoto videa, ale tady toto. A než se nám umíje válec tím ultrazvuku, tak zkusíme najít, my potřebujeme asi těsnění podválec. Těsnění podválec a tady pod tu hlavu, dívej, co jsem našel. Pokémony, vidíš, vydal. Dobrý, ne? Ale už jsi to rozčlenil na těsnění, že? Jo, to je takový Pokémonářský toto, počkej, a my potřebujeme ty pod ty... To je akorát na to. No, chtěl by to tady, toto potřebujeme. Asi tak o 10 minut později už to mám hozený ten válec na tým a musím teda říct, že to má mnohem
mnohem, no, nemám tam svíčku. Taky to nemá kompresi, dobrý, ale ze svíčkou to má teda větší kompresi. Dáme tam tady teplek, který tam není, a bez něho to je jako dost blbý to provozovat, protože ti hned nalítá binec to zapalování a pak ještě jsem našel teda další nevýhodu, nebo spíš problém, a to je tady ta podložka pod karburátor a ona tady má takovou drážku, vidíš to? Mám takový vážný obavy, že to nebude těsnit. A tohle to právě nevím, jestli tady nám doma, no uvidíme. Když to nějak vymyslíme, ale chtěl by to tam dát, takže tyhle věci ještě dáme taky druhý. Jirko, už to pojede? Já doufám, že jo, protože jestli to nepojede, tak prostě rezignuju. Pak musíš ještě vymyslet nějaký potah na sedlo. Jo, no, není to úplně na zimní období, že, Pavle? To bych chtěl nějaký molitán tenkej, takový, víš? Tak to myslím, nebudu už mi úplně řešit, něco si tam dáme, jako provizorně. Ať to může vyzkoušet, jestli to pojede. To bych chtěl pytel normálně klasický, jak je taková ta drť z toho papíru, víš, to je z kartovačky, na tom by se pěkně seděl. Mám to strach výhodně dotáhnout, že to, znáš to, je to stadion. To mě tady toto mi štve, že prostě když koupíš nový lanko a nový karburátor, tak to prostě nepromde. To prostě se nedá protáhnout. Vidíš, to se tam prostě sekne a že neseděl ty průměry prostě, to je banální věc, jo, a strávíš na tím prostě hodiny a hodiny potom. No. Ale to není tím, jako, že ten karburátor není originál, to nepasuje ani do originálu, takže... To je tím, že to dělá asi 10 různých výrobců, ty lanka. To je radost pracovat. A teď jste vyměnili jenom lanko. To si tam dáš hned, to koupím, vyměníme to a za 5 minut, pane, to vyměním. Proč za to chcete tolik? Ale má to zajímavě řešený sedlo. Myslím, že tady se někdo... Jo, teď si myslím, že guma je ten... To je zbytek toho sedla, že? Se to od toto. A ty to krásně stojí na tom. Na té šlapce. To je jak tebak boční stojan, to nepotřebuje bočák. Tady má Jirka hadicu na 10 let dopředu zásobu. No, já myslím, že to je tak na 2 měsíce, jo. Dobrý, tak koupil novou hadicu, aspoň vím pak, jakou mám jít pro hadicu. No, to vezmu z druhé strany. My to tam dáme, já to zkusím dát asi takto, ne? Udělej to takhle, no. No, jako esíčko uděláme, že? Asi tam musíš dát odkolovač nějaký. Ale já to napřed odkolovač tam dávat nebudu. Jirka má zásobu svíček do Trabanta. Trabant už nežere svíčky, jochu. Už? Já jsem vyměnil kytkovo zapalování za jiný kytkovo zapalování a spotřeba svíček se rapidně snížila. Tak mu napíš, že bude ještě cvíčky a ti zaplatí, když nebudeš reprosovat. Já jako spotřebu velice, řekněme, kritickou těch svíček. Ty tak kolik? Tak 40 svíček spálil celou dobu. No, hodně, no. To jsem se bavil z toho sadu, když jsem jel na pasohlávky a zpátky, tak mi to stálo jenom cesta tam 3 svíčky. A nebude to nějaká menší spotřebu? Možná jo, že? Jo, já si to nebude... taky jako takhle, ono to jedno bylo způsobené zapalováním a ještě taky karburátorem samozřejmě, že, ale teďka už to funguje. No. Ježišme, z toho rodinný zvuky. Divný? Já půjdu z druhé strany, ještě raz. To je strašný převod. Tak máš jí zmáčknout spojku, víš? A přetočit si to. Aha. A půjdeš to ven šlapat, jo? Já tě natočím. To právě asi nedošlapem. Jo, myslíš? Já myslím, že jo. Škoda. Ani to neštípal, co zatím? No taky no, ale tak... No, vidíš. Se něco děje. Počkej, jak? Už to něco vyšprtlo, tak to už pojede. Ne? Dosáhne to stříhy. Jo? Jo, tak potáhneme přes stih. My už tady delší dobu bojujeme s tím, že to nastartujeme. Ale dopadlo to tak, že nemám to natočený, škoda. Ale jak můžeš vidět, třeba zrušetým možný cívky, všechno možný. A je to naposledy v životě, co já dělám tady toto zapalování bez kompletní renovace. No, došlo k tomu, že tady je ten závit, jak říkám, ten je ještě na 2x je po ním. A teďka, jelikož tady v tím rotoru, jestli to vidíš, tady tu drážku, jak je vychozená, co tam bylo, tak se prostě stříhl klének. Takže to je prostě to, co nechceš. No. Doufujeme, že prostě ta drážka teklice bude pěkná a zkusíme tam dát nějaký jiný rotor, no, že ty rotory, co tady mám, tak prostě nefungují taky. Takže já jdu bojovat dál a uvidíme, jak to dopadne.
No, myslím si, že to dopadne tak, že půjde bez kontaktu, tady do toho bude mít klid. Hodin se nad tím strávil, takže už ten bez kontaktu je zaplacené. Vybil. Dobrý, jdeme.